Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jakub Čech. Jakub Čech je mladík, kolik? 15letý, ale možná jste o něm četli v novinách, protože se chová občansky jako málo dospělých Čechů. To hvězda. Je to hvězda, jak říká pan Rabas, když tak skončíš ve Dvoře Králové, budeš být napsáno na kleci Čech. Ale měli bychom to vysvětlit, Jakub Čech se zajímá o politický dění ve městě, kde žije, což je v Prostějově. A dokonce tam způsobil takový malý bengál na radnici, protože chtěl nějaký informace. Oni řekli, že je tak mladý, že mu je nedají, že jo. Myslím, že to tak bylo, ta první kauza. Takhle to bylo, no. Oni místo, aby tu žádost vyřídili, tak napsali rodičům, jako jestli teda souhlasí vůbec s tím, že... S tím, že podáváš žádost. Mm-hmm. No a on pak ale byl nějaký soudní výrok, že to je jedno, kolik tě je let. To nebyl ani soudní výrok, to právě bylo to správní řízení. To bylo to správní řízení. Nadřízeného orgánu, no. No a tak se ukázalo, pozor, že... Pozor na správnou terminologii tady. Já vím, já s ním mluvím tak laicky jenom a... To nechávám na Jakubovi. Já jsem právě chtěl zdůraznit, že to nebyl... Chtěl jsi to zdůraznit? No ne, protože na začátku, jak jste mluvil o té novele zákona o přestupcích, jak to bude, no. To budou řešit pouze úředníci, jakože to neřešil soud. Tak? Prosím tě, na to jsem se tě chtěl zeptat, Jakube, co si myslíš na tu novelu že máme platit 10 000 pokutu, když budeme na úředníka nebo policistu? Zcela upřímně říkám, že jsem se na to přesný znění nedíval. Já taky zatím. Ale... Ale, čili to jsme zatím nestihli, ale... obecně, jak jsem to slyšel z médií, tak s tím spíše nesouhlasím. Spíše. No tak protože jsem se na to nedíval, tak nemůžu říct s určitostí. Jo. No dobře. Já taky, no já to řeknu s určitostí, víš? Ono to tam někdy musíš máznout, tak jako. No ale na druhou stranu, tak oni, jak víme oba, že jo, jsou chráněni občanským zákoníkem, trestním zákoníkem. No ono občas média nafukují prostě různé takové ty dílčí změny. A nedíval jsem se na to, no. Jo, no tak je vidět, že trváš na tom, že ses na to nedíval. No ale ty jsi tam vyvolal tu kauzu, na co jsi se to ptal tenkrát tam? Já jsem si žádal zaslat právní analýzu, za kterou si město platilo peníze, a pak důvodovou zprávu k usnesení rady, již přijatému. Jo, ty jsi chtěl důvodovou zprávu k usnesení rady a oni ti řekli, dej nám pokoj, nebo co ti nám? No, mě neřekli nic, oni napsali rodičům. Jestli teda s tím souhlasí, tak ať se podepíší, jakože s tím ano. Souhlasí. No a dál? No já jsem řekl rodičům, že to nepodepisují, že je to hloupost, že na to nemají vůbec právo. Rodiče. No ne, ten magistrát to koní. Tak já myslel, že si řekl rodičům, že nemají právo za tebe něco podepisovat. A dal jsem stížnost na kraj. Na kraj. A kraj řekl, jako to musíte poskytnout, protože ano. Není žádný takový věkový omezení a vy nemáte právo posuzovat, jestli on tu informaci pochopí nebo nepochopí. Pochopí. Jo, to prostě není vaše věc. Požádal o informaci, jestli má žádost všechny náležitosti, musíte poskytnout. Poskytnout. A poskytli teda potom? Poskytli. No. Poskytli. No a jaký jsi měl dojem z té důvodové zprávy? Dojem jsem z toho měl takový, že jeden úředník prostě trochu lhal členům rady. Mm-hmm. A on jim tam psal, že městský mediální poradce už teda skončí, bude končit, mm-hmm. Ale on nekončil. A oni s ním pak uzavřeli novou smlouvu. Takže podle mě... Počkej, a co dělá městský mediální poradce? No právě, že nic pořádně. Nic. Ale bere peníze. Ten má výplatu a to je jako hlavní účel asi městského mediálního poradce. Že si medí, že má výplatu. No já jsem chtěl nějaký analýzy, který on tam ty 3 roky zpracovával, co tam seděl. No. A oni mi napsali, že mi je nemůžou poskytnout, protože on to analyzoval v ústní podobě. Aha. Že on to... Jo. A oni ho nestihli nahrát si. No oni si ho ani nenahrávali, ale já mám ty výkazy z tého práce. On tam třeba v neděli 3 hodiny trávil nějakou analýzou. A psal. Pak jim to ústně odprezentoval. Aha. A s tím, že on podle té smlouvy měl teda dělat nějakou jakoby to strategické mediální poradenství,
A bylo zajímavé, já jsem si nechal okopírovat, já jsem si žádal tady o ty informace nějaké, pak ještě potom, a nechal jsem si okopírovat to stanovisko primátorky, který bylo v tom spisu, a ti úředníci na tom kraji prostě si mi říkali, víte, já si to chci okopírovat, protože mám strach, že to pak paní primátorka v médiích třeba popře. A den poté byl rozhovor paní primátorky pro rozhlas, kde vlastně popřela to, co tam píše, protože ona tam píše, že on dělal práci, kterou dělal, prostě žehlil průsery, jo? Že ad hoc, když byla nějaká prostě něco potřeba, tak on vypomohl. Jo. Ale pak v rozhlase řekla, že ty analýzy, oniž mi napsala, že nikdy neexistovaly v písemné podobě, že je vyhazovali do koše. No co nějaký spisový archivační řád, jo? Že jako si platí za 1 000 000 korun nějaký papíry, který počkej, pak vyhodí... Počkej, 1 000 000 za jak dlouho? Asi za 3 roky. Za tři roky stál 1 000 000, analýzy dělal ústně a když je psal, oni je rychle vyhazovali. Tak oni je rychle vyhazovali, jo. To je taková odpověď jako pro úplnýho blázna, že? No ale oni u tebe ještě musí být podrážděný, že jsi takový mladý, ne? No, to já si musíš štvát, nebo nevím. Nebo dávaj to najevo nějak? Nevím, asi, jako je štve asi každá kritika, oni na to moc nebyli zvyklí, protože oni tam měli 20 let pakt ČSSD-ODS, dělali si, co chtěli, nikdo je nekontroloval a teďka poslední dobou... Poslední dobou se ti občané zaktivizovali, mají tam docela jako silnou opozici proti sobě a to je situace, na kterou nebyli zvyklí. Oni totiž si přes svoje média prostě budovali ten kult toho, jak prostě oni dobře vládnou tomu městu a teďka se jim to sype postupně. Teďka se to sype a je to pro ně nová situace. No a ty média, tak mají tam nějaký mediální poradce? No právě ten mediální poradce, totiž pocházel z jednoho takového toho média, který je ovlivňovaný těma radničíma vládcema. Oni se ho přitáhli na radnici. Aha. A vzhledem k tomu, že nedělal to, co dělat měl podle smlouvy. Mimochodem, teďka by klidně město po něm mělo tu částku vymáhat, protože když má nějakou smlouvu, tak by ho měl dodržovat. Tak oni, tak ten člověk, jsou určitý spekulace, že dělal něco jiného, než dělat měl. Aha. A že se věnoval trochu jiné práci. Ono konec konců, on i v těch výkazech vykazoval monitoring opozičních aktivit. Jo. Monitoring ještě, opozičních aktivit. Oni to vedou jako válku, tu politiku. Ještě tam bylo osobnostní PR náměstků. Jo? Aha. Ať si to platí z peněz jejich stranické pokladny, nebo to, ale rozhodně ne takhle. Nechceš kandidovat na prezidenta? Ale... No a nejsou z toho doma nervózní, že takhle seš tam aktivní v politice a píšou o tobě noviny a... Musí si zvyknout. Musí si zvyknout. No a pokud jde o politiku, tak ty seš tam nějak politicky aktivní ještě jinak, jako ve městě? No spíš občansky. Občansky. Jakože chodíš na schůze nějaký, jo? Tak já třeba ani členem jako být politických stran, to no, nemůžu, to zákon, nejde. Že jo, 18 let tam je. No, ale jestli chodíš na schůze nějaký. Chodím, no, jo. Já jsem členem spolku pro Prostějov, takže chodím na, když jsou takové schůze, nebo samozřejmě chodím na zastupitelstva. Rádi tě tam asi vidějí teďko, ne? A to je krásný, že ty tam vejdeš takovej 15 let, když řeknou, Čech je tady. A to jméno je krásný ve spojení s tím, co děláš. Je tu Čech. No ne, takže chodíš na schůze zastupitelstva, ale mluvit tam nemůžeš, protože... Nemůžu, zákon o obcích, no. Tam je to omezený věkově... A co sfalšovat v občanku? No mě spíš napadlo to napadnout ten zákon, jakože je protiústavní. Tak protože... Tě to omezuje na právech. Omezuje mě, ale úplně zbytečně, protože tam jsou nějaký ústavní soud definoval nějaký jako, kdy ta diskriminace jakoby je přípustná a musí tam být nějaký legitimní cíl tím sledovat. Ne, a jaký hele, je tady legitimní cíl? Ne, ale že by to šlo... A já myslím, že by to šlo i udělat tak, že kdyby jsi si vybral, nebude to těžký, nějaký dva starší politiky a prokážeš, že oni jsou ještě debilnější daleko víc než ty. Tak nebude argument, jakože bys to nechápal nebo tomu nerozuměl, přestože ti je 15. Ale tam není hraní, tam není to nějak podle míry debility, ale podle 18 let, takže... Hele, a máš nějaký připomínky ještě k celostátní politice? Spoustu. Jo? A
To asi necháme na příště, ale takový nejdůležitější si můžeš říct hned. No, tak třeba obecně mě štve, jak trochu pomalu postupuje ta rekonstrukce státu, že prostě někteří poslanci se teďka diví, k čemu se to před volbama zavázali. Mluvím o těch protikorupčních zákonech, jo, že někteří dělají prostě strašné obstrukce proti tomu. Mm. A přitom to jsou prostě, je to série takových základních protikorupčních opatření, aby byla nějaká veřejná kontrola nad fungováním toho státu. To je nutný. No ne, tak slíbili, že to dodržejí, no a pak doufají, že se na to zapomene, že jo? No ten služební zákon, tehdy se to tak nějak jako konsenzuálně doupravilo, no. To říkal i Zeman tehdy v nějakých těch hovorech z LAN, tehdy, jak vláda zkazila ten služební zákon. On to teda řekl jinak, ale... On má jiný výraz, no. Ale to je zase jeho hodnotový systém. No. Ale nebo třeba, no, já jsem byl ve sněmovně se podívat, zrovna když se schvaloval zákon o NKÚ, o nejvyšším kontrolním úřadě, že by konečně mohlo kontrolovat i obce, i hospodaření obcí, což by se mi třeba zrovna líbilo. A někteří poslanci tam, to bylo nepředstavitelné, jaký dělali obstrukce. Jo? No. Jaký? Tak oni tam začali mluvit o něčem jiným, teď pojďme to odložit na příště. Jeden poslanec tam navrhl, aby se to odložilo, až bude schválena změna ústavy, proto se musí nějak měnit ústava, protože NKÚ je tam zakotvený. A naopak v Senátu řekli, že budou čekat, než jim přijde ze sněmovny ten návrh toho NKÚ. To znamená, že ten poslanec, který tohle navrhoval, chtěl, aby se prostě o tom přestalo mluvit, aby se to odložilo. Jo, ale neřekl to natvrdo. To nemůže. No, to nemůže, no. A pak stejně už bylo pátek 2 hodiny, tak to odložili na příští týden. Kdyby jsi si mohl vybrat nějaký ministerstvo, který by si vzal? Na co? Který bys řídil? No takhle. Na tím jsem nepřemýšlel nikdy. Chci to rozmyslit. Ale jak ono, já si myslím, že se ta práce těch ministrů jako za stolik nelíší, že je to hodně manažerská práce, řídí to ministerstvo a tak, no. No ne, tak je to manažerská, no ale... Ale tak... musí o tom oboru něco vědět, no, to jo. Nevím. V tuto chvíli nevím, no. No ne, kdyby si měl vybrat. Nevím. No, tak jedno, bych řekl, jedno si vyber. Tak třeba by mě bavilo ministerstvo spravedlnosti, že by no. Prostě čistit tu justici a nějak to. No. No, nebo ministerstvo vnitra je zajímavý. Myslím, docela... jak no, myslíš, že by trvalo vyčištění justice, kdybys byl ministr? Nevím, ale chtělo... S tím, že bychom třeba obnovili trest smrti na 2-3 roky, nebo tak. A tak to bych zrovna asi nenavrhoval, ne, ale... Ale jak dlouho myslíš, že by to mohlo trvat, tak vyčistit justici? No ono by bohatě stačilo jako nezasahovat do práce těch státních zástupců a prostě dát jim trochu volnou ruku, že jo? Jo. Ale posledně se to nečasové vládě vymstilo, tím dali volnou ruku a pak padli, že jo? Já bych, ale on měl zase... No jo, no to je, když jim dáš moc volný ruce, ne, k tomu on měl v té době ruce úplně někde jinde, nečas ještě. On to neuhlídal všechno, že jo? No, ale tak to možná na to dojde, že budeš jednou ministrem spravedlnosti. A to mě teďka napadlo, no teďka, tenhle rezort zrovna. Já vím, ale tak u tebe je výhoda, že kterýkoliv ministerstvo by si asi nevedl hůř, než ty, co ho vedou, tak? Laťka je nízko. Laťka je nízko. Jakub Čech! Pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na stanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně. Language is leaving me. Ooh.
my room at night. Desire, despair, desire. So many monsters. Oh, but now. Changes are shifting.